Národním divadle. Jak vidíte, nejsem tak oháklý, abych jsme šli na nějaké představení, ale byli jsme se zeptat Marty Ljubkový na edici programu, který ke každý činohře Národní divadlo připravuje, a ty programy jsou výjimečný hlavně tím, že jsou v nich texty těch her. Činohra Národního divadla v tomhle tom ohledu není jedinečná, ani není vynálezcem nápadu uveřejnit text v programu v německojazyčném divadelním prostředí, samozřejmě jenom na větších scénách, nikoli v alternativní divadle je to poměrně běžné. Divák má teda možnost nějakým způsobem přijít přikoupit programu do styku i s textem hry, ale třeba v Británii se na většině repríz i třeba úplně nových her dá ten text hry koupit, a je tam třeba napsáno, kdo v tom premiérovém uvedení hrál jaké role a tak dále. Sice to spíš supluje roli toho textu než přímo programu s doprovodnými texty, ale uveřejňování textů je, abych tak řekla, v civilizovaných zemích s dobrým standardem. Stává se to součástí nejedné knihovny, a to nejen soukromé, ale i veřejné, protože naše programy se velice často dostávají do veřejných knihoven a jsou součástí fondu. Často se s nimi setkáte, když u nějakého divadelního návštěvníka prohlédnete pořádní knihovnu. Už jsem se s tím taky setkala. V knihkupectvích se programy běžně prodávají a obracejí se na nás hodně často čtenáři, i v případě her, které už třeba neuvádíme, ale máme je pořád vlastně ve fondu. Třeba pro dramaturgy různých českých divadel i slovenských divadel je ta možnost text si přečíst velmi výhodná. To určitě jo, protože samozřejmě dneska, co se týče distribuce divadelních textů, mnohem víc fungují elektronické kanály. Protože textu jste-li profesionál, přečtete mnoho a nemůžete mít všechny v knihovně. My máme tu výhodu, že vlastně ten text je už nějakým způsobem ověřen inscenováním, pak k němu připojujeme řadu doprovodných textů, ale přece jenom podle mě z hlediska historie, řekněme, se to tištěné vydání toho textu stává vlastně jako zásadním, skoro bych řekla, až úkolem činohry Národního divadla. Já jsem byla zaskočena, že to není tak moc na takhle vyprodaném představení, ten prodej jde, řekněme, do stovky. Ze začátku, když ten nápad na počátku 90. let vznikl, tak sem tam byly problémy s uveřejněním textu jako z autorskoprávního hlediska, ale já vlastně nepamatuji, a je to už hodně let, kdy naposledy byl uveřejněný program bez textu hry. Od té doby je to pořád. Samozřejmě ty nároky a ty jako finanční nároky se neustále zvyšují, a což trošku tu cenu těch programů musí prostě nutně zvýšit, ale rozhodli jsme se, že nepolevíme, a nebudou-li ty překážky nepřekonatelné, tak budeme stát za tím, že by text té hry v programu měl být. Chce to cvik. Musím říct, že to chce cvik. Na to naučit se číst divadelní hry se musíte vlastně navyknout. Stačí přečíst dvě nebo tři a pak už budete číst divadelní hru stejně napjatě jako román nebo povídku. My u nás nemáme příliš tradici ve středním školství, ku příkladu na to, že v základním číst divadelní hry, tak jako Britové vyrůstají na Shakespeareovi a Francouzové na Racénovi nebo Moliérovi, to my prostě nemáme. My jako nenutíme číst naše středoškoláky hry, takže k tomu člověk musí přijít asi buď později nebo v nějaké volnočasové aktivitě. Když budete číst první hru jako neznalec, like, začátečník, tak se vám to bude číst hrozně těžko, ale pochopíte-li ten, stejně jako poezie vlastně, že jo, ale proniknete-li do toho světa, který klade vlastně jedinou překážku, to je ta grafická, tak vlastně můžete zjistit, že i divadelní hra se, jak jsem řekla, stane napínavou četbou
do tramvaje, před spaním, na pláž, kamkoliv. V žádném případě. Myslím si, že skutečně záleží jenom na to zvyknout si. Máme korektorku, která u nás pracuje a říkala, že ze začátku jí vlastně dělalo problém tu hru číst, nebo jako vnímala ji jinak a teď už si ze záliby vlastně přečte i třeba nějakou jinou divadelní hru. Je to otázka předsudku a zvyku. Já jsem vždycky šťastná, když můžeme uveřejnit text, který v Česku ještě vůbec nevyšel. Když je to česká premiéra, tak hned na začátku budeme mít téměř z brusu novou hru německé autorky Anni Hellingové spolu sami, která se v originále jmenuje Protection, tak tam bude úplně celý v Česku nikdy neuveřejněný úplně nový překlad téhleté hry a potom v Česku nikdy neuvedený, abych zase nelákala, text hry významné britské dramatičky Carol Churchillové Láska a informace. Tak zrovna tohle dvě věci, to bude pěkné počtení, myslím.